večer, vážení a milí diváci televizního cyklu 3 plus 1. Už od malička chodím rád na ryby a proto by bylo téměř nepatřičné, kdybyste si se mnou na ryby v rámci tohoto pořadu aspoň jednou nezašli i vy. Téma dnešního večera – rybáři. Občas se stává, že vás potká nečekané štěstí. A je jenom na vás, jak s ním naložíte. Pokud vám však po počátečních rozpacích přinese radost ze života, tak je to to nejlepší řešení. O boha, co se to tam děje? Nic. Je neděle, nemají co dělat, tak si hrajou. Hrajou, jo. Hej, mám na tebe zavolat policajty. Myslím tě. Jednou nám vyklíčou okna kvůli tobě, že jsi tak iniciativní. Zatímco tobě veškerá iniciativa schází, viď, mouchy, sněste si mě. Nehádej se. Ale proč si někam nevyjedeme? Na výlet, na Karlštejn, nadýchat se čerstvýho vzduchu, přijít na jiný myšlenky. Víš dobře, že jsem alergicky napil, přírodu nesnáším. Jo, víš, jak se jmenuje ta tvoje alergie? Lenost. Tobě se nikam nechce, tak se prostě vymlouváš. Víš, co je zajímavý, že na začouzenou hospodu tu alergii nemáš? Bude už oběd. Když jsem šel od vás, byl překrásný čas. Když jsem šel od vás, byl překrásný čas. Prosím, pane Pleskote, tady? Já fakt nevím, proč zrovna já. Byl to bratranec, vzdálený, možná ani nebyl bratranec. Díky, na tom už nezáleží, nikoho neměl. Vzpomněl si na vás, prosím, jste tady? Sepsal závěť a jediným dědicem určil vás. Jenom starosti. Na co louka, prosím vás. Je tam i rybník. Tím hůř. Sekat trávu, krmit kapry, pane bože. Můžeme to prodat. Jeď někam k moři, někam daleko. Bude romantika. Promiňte, spousta lidí by měla radost, že je potkalo štěstí. A vy si stěžujete? Prosím. Děkuji. Prosím. Děkuji. No taky si myslím, že bychom to měli prodat. Neznáš nějakou seriózní realitku? Jo. Tak ahoj. Pozdravuj doma. Máme inteligentního syna. Taky to nechce. Asi je po mně. Já to nechápu. Přitom jste to ani jeden neviděl. Mám představivost, ne? Mouchy, komáři, psi, kočky, steklina. Venkov, děkuju, nechci. Jsi ale strašný morous. Mně to stačí v televizi, podívej. Přitom jsou to tvoje pozemky, je tam rybník. Řekni mi, kdy jsi byl naposled někde mimo Prahu. Ty to víš? Nedávno Pendolino v Ostravě, ne? Mě řekli, že mám vystoupit v Český Třebový, tak se zastřelím. Přitom Třebová to je město. Prdel světa. Tak, počkej. Máme to. Od té cesty až k tomu lesu. Tak tohle všechno je naše. Tak kolik se to tak asi dá prodat? No my musíme nejprve zjistit, co ten pozemek obnáší. Víš, jaká je jeho lukratnost? Třeba kdyby tady plánovali dálnici. Kdyby tady plánovali dálnici, byli bychom za vodou. Pořád to tvoje za vodou. Prosím tě, tady a dálnice. Tak ne, tak vymyslíme něco jiného. Vymyslíme rekreační oblast, víš, chatky, nebo skladiště, veliký modrý skladiště. Prosím tě, přestaň fantazírovat. Je rybník, a kde je? Tamhle, podívej, někdo tam sedí. No rybáš, jo? Jo, rybáš, pytlák je to a krade naše ryby.
No pojď, dáš mu pokutu. Dobrý den. Beru. Jste asi dost ukecanej, co? Jako všichni rybáři. Zdali pak víte, pane, že je to naše. Ten rybník, tohle všechno je naše. Ale podívejte se, já jsem celkem klidná. Proti rybářům nic nemám, ale tohle, jak nás ignorujete, to už je snad trochu moc, ne? Podívejte se, osobní vlastnictví je osobní vlastnictví. V Americe bych vás mohl klidně zastřelit. Fakt, jo. Jestli vás tady ještě načapáme, nahlásíme to místní policii. Rozuměl jste? Pojď. Pojď. Nějaký místní bláze. Takže tady, takhle dolů, až sem, tohle už nám teda nepatří, jenom tady ten rybník. No, a máte nějakou představu, co za to? Ne, hlavně rychle. Pane Pleskote, netrpělivost dobrému obchodu škodí. Možná vám najdu někoho, kdo dá 500 000. Ale když budete trpěliví a počkáte si, třeba najdu někoho, kdo dá 1 000 000. Milion? Ano. Jo, no. A když mi podepíšete exkluzivitu, udělám pro vás maximum. Jakou exkluzivitu? No, to je výhradní právo k prodeji. No, že to nedáte jinému makléři. No, to můžeme. Tak to se píšeme, ano? No. Fajn. Romantický koutek. Někomu se to určitě bude líbit. No, naše je to až tamhle k lesu. Místo dole to končí. Ježišmarja, on je tam zase. Něco jsme vám minule říkali, ne? No jo. Vytlačení je trestné. Ono se s tím nedá moc mluvit, víte, je asi trochu retardovaný. Aha. No, tak já ho vypočím. A vypadá spokojeně. Dobře, no a co je nám potom, že? Zákaz rybolovu. Na to nemáte právo. Já vám to tady pohlídám. Komu si teda, ale na to už nemám nervy. No Aleši. Aleši, tam je. To je jako v Texasu, co? Dobrý den. Dobrý. Co potřebujete? No tohle ne, potřebujeme vaši pomoc. Aha, já jsem tady novej. Paní šéfová, nějaký lidi. Co se děje? Něco potřebujou. Dobrý, já jsem majitelem louky s rybníkem. Aha, to máte Povraníkovi, ne? Jo, Povraníkovi. Ale teď máme takový drobný problém, že? Máme tam pytláka a nemůžeme s ním hnout. Hm. Ale prosím vás, ten je úplně neškodnej. Ten tam sedí od té doby, co se oženil, viď? Hm. No, tak pojďte dál. Tak pojď, jdeme. Jdu. Vlastník Mařák, to je naprosto neškodný člověk. Občanské průkazy, prosím. Co je? Průkaz. No, jasně, neškodný. Nám škodí, protože nám krade naše ryby. Prosím vás, ten vůbec nic nekrade, ten naopak všecko vrací. Já jsem mu půjčila příklepovku a vrátil ji úplně bez problému. Já vám říkám, to je moc hodný člověk. Teda až na to, že se oženil, že jo? Žádáme jeho odstranění. Pokud tam bude i příště, napíšeme na vás stížnost na ministerstvo vnitra, tak. Jo, to... Vy jste z Prahy, jo? Hmm?
Tak to bych od vás teda čekala trošku velkorysosti, když jste z Prahy. Co to na nás zkoušíte? On je Vlastík prostě takovej zvláštní, no. No, to jsme si všimli. Ale vás je tady takových víc, že jo? Jirenko, prosím. Hejte si, já samozřejmě za něj orodovat nebudu, to teda nebudu, ale... proč vám tak vadí? Ano, tak vadí, no, protože... Podívejte, kdyby byl z gipsu, možná by se tam hodil. Ale takhle mi prostě vadí, že? Ano. A Jirenko, tak... Mám pro vás dobrou zprávu, pojďte, podařilo se. Zájemce? Ano, vážný. Oh! Vážný, a víte proč? Je to rybář. Aha. Rybář, schání hlavně rybník. O pozemek mu ani nejde, ale koupí to celý. Ale vždyť to ještě neviděl. Ano, to je pravda. Chce to vidět, pokud možná co nejdříve. Bude se mu to líbit. Uvidíš. O tom nepochybuji. Jo, takovou radost. Jsme tady, pane Žáku. Prosím. Kde je ta voda? Pojďte. Jsou tam nějaké ryby? Myslím, že kapři. Jistě to nevím. Pořád se tam něco mrská. Pořád. No, ono to v celku jedno, já sám stejně koupím svoje. No, a pozemek sahá až k lesu. Tamhle, jak je ten rybník. Pěkný, pěkný, moc se mi to líbí. A kdo to tam sedí? To je někdo od vás z rodiny? No dovolte, od nás z rodiny nikdo nesedí. Můžete tam podívat? Samozřejmě, pojďte tady. Tak, to pojďte. Podívat. Prosím, prosím. Jak si přejete, tudy, to je lepší cesta. Dobrý den. Berou? Pěkný rybníček. No. Cena se mi nezdá přemrštěná. No. Já bych to tady vzal, ale bez něj. On už tady příště nebude. To vám zaručuji. Viděl jste to? No, tak je to tady pořád, ten byl, co? No, takovej. No, ten byl teda. Jasný, no, bude jich tady asi spousta. Dobrý den. Hledáme pana Mařáka. Cože? Pana Mařáka hledáme. Jo, toho doma nenajdete, ten je pořád u rybníka. A mohli bychom mluvit s jeho manželkou? S Věrkou. No. Tak tamhle druhej barák od konce. Děkujem. Prosím. Co chcete? Dobrý den, vy jste paní Mařáková. Bohužel, co má být? Přišli jsme kvůli vašemu manželu. Není doma. My víme, je u rybníka. No a ten rybník je náš a on nám tam pytlačí, viď? Cože, pytlačí Líza? Co ti to pět pytlačí? Mohla byste mu domluvit? Aby toho nechal. Domluvte si mu sami. Co mám říkal, Lemplavi? Jsem ráda, že je z baráku, aspoň neotravuje. Víte, co měl dneska udělat? Nasekaný dříví není? Nedal nažat králíkům, koza má hladem vyvalený oči, dvůr není uklizený, zahradu vzadu neposekal. Podívejte se na ten komín nánutej, vyšištěnej taky není, kam nakouří. Když ho něco požádám, jenom se vymlouvá. Tím člověkem se prostě nedá žít. Já se z něho na mrtvici. Ani v klidu, ani křikem s ním nic nezmůžu. Já nevím, proč jsem si ho brala. Matka mě varovala, člověk má poslouchat rodiče. Zkrátka, už já ti pytlačím, je to fuk. Jste moc outlocitnej. Tak ho chytni za flígel a vykopni ho odtamtáč. No. Vykopni ho, to se lehko řekne. On není zlej. A když jsem slyšel tu jeho, tak se mu ani nedivím. Teď já to taky z domova trochu znám. Co kdybys mu ty ryby vychytal? On pak už nebude mít důvod tam chodit. Vychytal, jo. Co pak to umí? No tak já už jsem to viděl. Hodíš tam dynamit a je to. No, fakt je, že tomu kupci je jedno, jestli tam ty ryby má. Nasadím si tam svoje, říkal. No jo, ale kde dneska seženeš dynamit? Objednej nám pivo a nech to na mě. No.
Ne, co? No. Větruško, dones nám to ještě jednou dokola. Tak, pánové, dámo, na dynamit. Dobrý den. Tak co, berou? Mám pro vás docela smutnou zprávu. Dneska tady končíte. Takže si zbalte ty svý saky paky a zmizte. Budeme to prodávat. Čekáme kupujícího. No ne, jinak se vystavujete nebezpečí úrazu. Tak jo. To už jsem od vás slyšel. Dej mi to. Oheň. Víte, co je tohle? Můžete hádat. Dynamit. Já jsem vás varoval. No, to ještě nic nebylo. Tenhle je větší. Měl byste odejít. Sranda skončila, teď jde o život. Proč to dělat? No, protože nás ignorujete. Protože odsud nechcete odejít, proto. Má to smysl? Uvidíme. Aleši, házej. Kryjte se. Nic. Kde jsou ryby? Žádný tu nejsou. Cože? Nikdy tu nebyli. Tak proč tu teda sedíte? Protože je tu klid. Slyšíte? To ticho. Vy ale musíte odejít. Protože ten kupující vás tu nechce mít. Když neodejdete, tak jsme na mydlení. Přijdeme o miliony. Chápete? Ah, o nic nepřijdete. Jak to si můžeš vydržet? Co ti říkal? Nic mi neříkal. No, co ti říkal? Nic mi neříkal. Jak nic? Zmlkni. Alešku, už mám všechny nejdůležitější věci, které koupíme. Chceš to slyšet, viď? Tak za prvé nový auto. To starý malý prodáme a koupíme větší. A za druhý nová kuchyň. Podívej. Dívala jsem se do katalogu. Tadle by nás přišla na 100 000. A k tomu spotřebiče 150. Jo. No a do třetice podívej se. Já bych chtěla jít konečně na nějakou pořádnou dovolenou někam daleko. Karibik, to teď letí. Kady Řápková z vedlejší účtárny už tam byla. Víš dobře, že nesnáším mořskou vodu a slunko. Tak se nebudeš koupat. Tak se jenom tak jako z lehinka ocákáš. Na sluníčku taky ležet nemusíš. Jsou tam slunečníky, jsou tam palmy. Aleši, na co myslíš? Za odstoupení od smlouvy budete platit penále. Jo. Můžete mi říct, co se vlastně stalo? Abych to nějak vysvětlila panu Žákovi. On složil zálohu a choval se korektně. Víte, já už jsem to pochopil. Sice mě to chvilku trvalo, ale to ticho tam, ten klid. To je víc než ten milion. Děkuji, nashledanou. Pane Plesko, to je já.
U vody se opravdu může stát cokoliv. Dokonce i zapřísáhlý odpůrce ženské krásy a milovník ticha si svými zásadami nemůže být jistý. Ty lidi to všechno tak zpřeházejí. Nic nenechají. Ale teď je to v pořádku. No tady už to v pořádku mám, ale podívej se, tady to v pořádku ještě není. Dobrý den. Dobrý den, čím posloužíme? Potřebuji nějaký hřebíky. Jistě, jaké si budete přát, máme různé velikosti, jsou tady hřebíčky ocelové, zakalené, nerezové, s velkou hlavičkou, s malou hlavičkou, bez hlavičky. No, já vlastně potřebuju jenom jeden. Jeden. Na obrázek pověsit, víte? Jistě. Bydlíte, pane Láku? Tak pokud ten váš obrázek není příliš velký a příliš těžký, tak tohle by prosím mohlo stačit. Promiňte, jsem taková nepraktická. Jak se to přidělává? To se většinou přidělává kladívkem. Aha, takže si vezmu i kladívko. Jistě, samozřejmě tady je. Nějaké pěkné. Tohle je moc pěkné, podívejte, to je jedno z nejpěknějších kladívek, jaké tady máme. Vezmete si ho? Tak si vezmu, ano. Potom takhle jenom, ano. Tak jestli je to všechno, tak je to 152, prosím. 152. Ano, tady na zpátek. Děkuji. A váš nápoj. Děkuji moc krát. Naschledanou. Naschledanou. Daniele, proč jsi tak ironický? Vždyť byla roztomilá. No, roztomilá, blondýna, no. Co máš pořád proti blondýnám? Já? Proti blondýnám? Ty jsi natáhla, ne? 152 korun. Nejdražší kladívko máme za 63. Se mnou nejvíc tady, jo? Je to srovnaný. Nazdar, Kamile. Nazdar. Vás tady ty vidličky nechám. Tak zdar. Zdar. Ahoj. Čau. A ještě chvilku vydržím. Jo, jo. Co to je? Teda, ta je co? Ale k vodě nepatří. Co dělá? Kde jsem?
Zdravím vás, pánové. Nazdárek. Dobré. Máte tady místičko? Řeka je dlouhá, místa je všude dost. No právě. Dovolíte. Já děkuju, to jste hodnej. Haló? No, už jsem tady. Už jsem tady. Tak uvidím, jak budou brát a tak přijedu. Prosím vás, my tady nehulákáme a mobily necháváme doma. Tak to pardon, už to vypínám. A co chytáte? Na prut. Chytám nástražně rybku, jestli teda víte, co to je. No já mám tady sebou, jestli jste slyším. Ne, děkuju. Vám jdu dám, nechcete? Děkuju, já si chytím sám. A je tam. No a já jsem si vzal s sebou ručníka mejdlo, takže... Pečky, malička. Tady je krásně. A ten vzdoušek. Promiňte, ale ten kous mi docela vadí. A vám taky. Ničí vám plíce. Prosím. No, tak jste už docela starší pán. Měl byste dbát na svoje zdraví. Vážená dámo, já vám něco řeknu. Za prvé ten kouř, jak vidíte, jde na druhou stranu a ne na vás. A za druhý... Ty vole. No teda. Je tam. Je tam. Ty. Můžu? Vy se nepřetrhl. Výborně, ještě blíž ke mně, kousek. Jo, už máme. Jo. No páni, no to je nádhera, to je štika jako prase, člověče. To je krásná. No. Máte v ní k autu? No velice rád. Děkuji. Moc mě to mrzí. Naschledanou. S Bohem. Čumíme celý den a ona přijede krasotinka. Co je? Ty už končíš? No jistě, už pro dnešek končím. Viděl jsi to? Normálně ho zbalila. Šel za ní jako pes. A ty bys nešel, jo? Blondýna. Má mozek, ne? Mozek, viděl jsi to její fáro? A ty její, tyhle ty se normálně plaší úhoř. Proč zrovna Karel? Proč ne já nebo ty? Mě do toho netahej. Co řekneme Libušce? Bude se na něj určitě ptát? Pravdu, ne? Prosím tě, nebyl mě Kamile, přece neprásneš kamaráda. Kde pak je Karel, pořád u vody? Šel k Vondráčkům, musím pomoct. Jo, a s čím? Něco se střechou, asi se zdrží. Zatracený chlap, tak já se tady mořím a on. Kdyby si vzal mobil, tak mě mohl zavolat. Libuško, kdyby jsme u vody všichni telefonovali, tak by to bylo na zbláznění, víš? Předáš dobrýho, voní až sem. Kapra. Stejně nikdy nic nechytí, tak jsem mu chtěla udělat radost. No, takový smažený kapřík. A to je paráda, taky už jsem ho dlouho neměl, no. Tak pojď, Kamile, aspoň ochutnáš. Objíždět se nenechám. Ten můj si vůbec neváží, že má každý den teplou večeři. Bere to jako samozřejmost. Proto jsem se taky nikdy neoženil. Aby mě nic nezevšednilo. Dobrou chuť. Děkuju. Je to dobrý? No moc. A víš proč?
že mám čerstvou strouhanku. Koupila jsem si rohlíky, sama jsem si je nasušila, sama jsem si je nastrouhala. Máma to vždycky dělala z kupovaných a pak to bylo takový jako zatuchlý, víš. Ale já mám úplně nejradši kapra, když se ještě předtím namaceruje v tom, víš, v česneku. On je to takový, jenomže Karla z toho strašně nadýmá, pálí ho žáha, on mě pak v noci nespí, tak to je trošku problém. No a pak taky samozřejmě záleží na olej. Já to dělám na panenským oleji. Oni říkají, že je dobrý jenom do saláty, že to vůbec není pravda, na to můžeš normálně smažit, je to úplně nejlepší na smažení. Měl jsem holku, a taky to asi... To víš, že bude zavedená nová dopravní značka pro blondýny? Konec kruhovýho objezdu? To jako vážně, jo. A ten typ, ty vole. Kluci, jo, takhle. Fuj, to jsem se lekl. Podívej, proutník je tady. Tam se po mě stará. No to si pěš. Tak co ty, bejku, jaký to bylo? Až potom. A co říkala Libuška? Mě pěkně naštvaná. Já jsem zvědav, jaký to všechno vysvětlíš. No právě proto jsem tady, abyste mi řekli, co jste jí řekli. Tak za prvý, musel jsem místo tebe sežrat smaženýho kapra, nebyl teda špatný. A za druhý, řekl jsem ty tvý Libušce, že tady u Vondráčku si opravoval střechu. No díky. To je zrovna uměrit, já mám střechu v pohodě, ne? Prosím tě, střechu musíš kontrolovat celý rok. No, pořád. Hele, a co nám dáš za to, že kryjeme ty tvoje zálety, co? No, pivko bych si ještě dal. Pánové, až potom. Teď musím domů, aby nebyl průser. Ježiš, ten je lakomej. Viděl jste těch červů, co jsem mu nakoupil. A těch splávků. No, Hele, co mám s tou střechou? Jseš blbej, Josef, prosím tě, pojď. Tyhle tam budou pasovat. Ano, kolik? Tak mám tam troje dveře, dole ve sklepě do toho rantlu. Dejte mi jich 12, teď mám nějakou rezervu. 6, 12, prosím. Díky, dobré, všechno. Všechno? Tak zaplatíte pokladně. Ano, ano. Je radost obsluhovat chlapa, který ví, co chce, viď? 45 korun. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Minule, jak jste mi prodal ten háček, on se mi ulomil. Prosím vás. Slečno, podívejte. Vidíte tady ty čtyři ocelové kolíčky? Mm-hmm. Tak do nich musíte kladívkem. Ne do té umělé hmoty, ta potom logicky praskne. Aha. Vezmete si? Ano. Tři. Koupila jsem nějaké nové obrázky. Slečno začíná žít kulturně. Kdyby se našel někdo a přitloukl mi je, to bych opravdu byla moc ráda. Na to se určitě někdo najde. Ten vám nepomůže. On je totiž... Ne, jo. Já to tušila. Tak prosím, pak na to. Děkuji. Díky, naschle. Naschledanou. Kamilku. Ne. Ta už nepřijde. Já doufám, pokud to teda zase znovu nerozmlátí. A teď mi řekni, co s tebou je. Co by se mnou bylo? Prosím tě, vždycky po víkendu vykládáš, jak se směl, co si všechno chytil, jaký to byl macek. Dneska nic. Co pak, problémy? Blondětý modelky zatracený. Představ si, už nám to leze i k vodě. Mladý muži? Já vám neporadím, nerozumím tomu. Rád bych zaplatil, jestli dovolíte. Prosím. Kde je cena? Jo. 19 stovek, vole. Kdo je u tebe vůl, ty smrade? Normální, si myslíš, že chodím do kostela, abych to sypal do kasičky, nebo co? Dávám, co mám. Doklad o zaplacení. Tak to bude. Jak ty se sem dostal? Z pracáku, viď? Teda vy jste napružený. Na vás je hned vidět, že jste rybář. Co jste řekl? Nic, jenom že ty ryby z vás musí být pěkně vytočený. Jakou barvu vlasů má tvoje matka? Barvu? Blond? Vy znáte? Ona je přebarvená. Přebarvená. Blondýna jako blondýna. Zvýšená inteligence je patrná i na dětech. Nazdar.
Kluci, vy jste drzá jak lázeňská veverka. Co tady děláte? Chytám ryby. Dobrý den. Dobrý bude, až mě vypadnete z mýho kleku. Už to ale ostrý. Už se celá klepu strachy. To jsi nemohl něco říct? Bylo tady první? A že to byla první, měl zakročit. Jsi taky pěkný český přizdí sráč, Josef. Já jsem jí říkal, že je to tvoje místo. No, důrazně mě upozornil. Poslyšte, milostivá, víte, jak dlouho tenhle ten flek patří mně? No, to nevím. Ale odhaduju tak od 45. Se křeníš, prosím tě, jsi mladší jako já? Nebo co, jsi starší, jsi dědek, tak zmlkni. No, ale ty vypadáš hůř. Kamile, sedni si už na zadek a drž hubu. No tak já jsem nakonec ten špatný, jo? Tohle taky... místo přece nepatří jenom vám. Že dáte nějaký cizí blondýně přednost před kamarádem. No to vypovídá o vašem charakteru a je to smutný. Prosím vás, neplašte nám tady ryby. A vy si mi nemyslete, že nás tady zblbnete a rozeštvete. Jdu vedle. No to je kus. To je kus. No to je jak mobilik. No, pojď. No jo. A to je teda. No, no, no. Já s tím takhle použil, no. No, no, no. No by ses neposral, srabe. Děkuji. Já půjdu. Dobrý. No jo. No ta je. Já to udělám. To je mobilik. Karle, a co to ta baba chytá? Na rybičku, jako vy. Vás se nikdo neptá. Na co to chytáš ty? Udělala si z vás otroky. On vás pán Bůh potrestá zánětem močového měchýře. Srabi. Čau. Čau. Rozumíš? Já jdu k vodě a ona se mi tam rozvaluje na mým fleku. No chápeš to? Mě by šlak trefil, drzá jako opice. Se mi čapnul takhle, říkám, pojďte se, milostivá paní, ty fleky tady máme vysezený od 65, no od nepaměti, že jo? Tak se laskavě zbalte a zmizte odsud, odpalte. Dobrý den, přejete si... Nic, nic, já přijdu jindy. Naschle. Naschle. Odjela jak namydlenej blesk. Na mě si nepřijde, ale jinak pohodička. Dva sandáty, štika, takováhle. Kamile, ty jsi stejně borec. Já se ženským chovám slušně, když mě znáš, ale tahle ta naparáděná potvora, ta mě fakt vytočila. Co si to dovolujou ty dnešní sexbomby, si myslíš, že můžou všecko nebo co? Nazdar, Kamile. Tu sedím dvě hodiny. No a? Nic. Špitka? Jsem to taky zkoušel, zbytečný. Třeba budu mít štěstí. Já jenom doufám, že dneska nepřijde. Bych měl zkažený celý den. Ježišmarja. Já vůl jsem nedržel hubu. Dávím vás, pánové. Přeji hezký den. Dobrý. Dobrý den. Vidím, že jste na svém místečku. Jo, já jsem na svém místečku. Na rozdíl od jiných, já jo. No a jak to jde? Berou? Vidíte, ne? Chtěla bych se vám omluvit za to, jak jsem se minule chovala hloupě. Promiňte.
No nic, já jsem zvyklý na letacos. Ani jsem se nepředstavila. Zuzana Lašová. Těší mě. Haškovic Kamil. Jste tady někde? Jo, koupila jsem tady chatu po Klímových. Oni to prodali, jo? No, oni vám to vaši kamarádi neřekli? Kamarádi? Vy mi neřeknou nic. Čupáci. No tak, já půjdu chytat tam, vedle. Tak zatím. Fuj, to jsem celé, co je? Co se stalo? To mám teda na pár dní utru. Kotník. Kotník, jo? Jo, ale to bolí. No a co s tím budeme dělat? Jako? Já nevím, no. Nemohl byste mě odvést? Odvést? Já jsem naposledy řídil někdy v 45. No, to zvládnete. Tak pojďte, no. Opatrně. Počkejte, já si vás takhle... Pozor, máš ty růžový řidičák. Trhni si nohou. Jo. Dobrý? Počkejte. Moment. Opatrně. Pojďte. Tak, dobrý. Jsme to zvládli, no. Ukažte ruku. Výborně, děkuji vám. A jdeme pomalu. Je tu někdo? Ne, já jsem rozvedena. Jezdím jsem se synem. Zrovna dneska má turné ve Vivienne. Já jsem kdysi hrával fotbal. Jo? No, to už ani není pravda. Ale děte, nedělejte ze sebe starce nad hrobem. No teď pozor. Půjdu schody, ať si to ještě víc nepomožíte. Tak, upadaj. No, dobrý. No, tady se vám bude líbit. Páni, co my jsme tady vypili rumu. Pojďte. Jsem ho nevěděl, že on to prodal. No jo. Tak, opatrně. Tak, děkuji. Počkejte, nikam nespěchejte. No, vy jste šikulka. Děkuji vám. Jsem byl na vojně u Lapiduchu. Neudělal byste prosím kávu? Tady je konvice a vedle je doza. Jo, opatrně. Děkuji. Teda řeknu vám, vůbec to tady nepoznávám. Tady nebylo. Kdo vám dělal vodu? No Josef. Jo, tak, oni vám ty vaši kamarádi opravdu nic neřekli. No a Karel, ten mi pomáhal s elektřinou. Jsou opravdu šikovní, profici. No já vám nepomůžu s ničím. Ale děte, teď už jste mi pomohl. Poslyšte, vy nemáte moc rád ženský, co? A blondýny prý přímo nenávidíte. Já, tak není blondýna jako blondýna, jo. To záleží na kvalitě a celkovým provedení kus od kusu. No ale teď z vás promluvil prodavač. Teď já taky jsem. To oni vám taky vykecali, co? A víte, co vám řeknu? Vy když se takhle usmíváte, tak jste úplně jiný člověk. No to taky nejste nesympatická. No tak to jsem si teda nevšimla. To víte, blondýna a podnikatelka. V čem podnikáte? Zajímá vás to? No jasně. V rybářských potřebách. Scháním prodavače, co by rozuměli oboru. To víte, dneska sehnat spolehlivý lidi, to je umění. Všeho schopný najdete raz dva. Je takhle. No tak se mnou nepočítejte.
No jo, Dioda, s tou si vyhrajete, s tou uvidíte večer všechno. Takže, mladíku, pro začátek zvolte kombinaci těchto dvou prutů a až si to u vody ošaháte, přijdete sem a zvolíme další postup. Petru, zdar. A myslíte, že jsem teda vybral dobře? 100%. Chcete slyšet nový vtip o blondýna? Ne, děkuji, já znám všechny. Hražte. Jak to jde? No jo, v pohodě. Vyhráli jste? Co je vám do toho? Prosím tě, chovej se ke Kamilovi slušně. No, no. Tak promiňte, pane Kamil. To je pan Li. Kamil, seznamte se. Dobrý den, těším je. Potkala jsem ho na Slapech. Expert přes počítače, zapojí nám síť a můžeme prodávat přes internet. Tak prosím, pojďte dál. Jdeš? Kde jinde sehnat největší machry než u vody, co? Ano. To já vím. V povídce, kterou za chvíli uvidíte, se nastávající ženich před budoucím tchánem musí uchýlit ke lži, aby se nakonec potvrdilo, že opakovaná lež se stává pravdou. Jistá, že tam bude. Máma říkala, že to zařídí, no. Tak pojď. Tak to, no není tady, no. Já jsem mu říkala, ale on prostě... Ryby. Ty mají vždycky přednost. Ale já tě ráda vím. Pro vás. Ty jsi hodná, děkuji. Děkuji moc. Pojďte dál. Tak co kdybychom se za ním vypravili? Víte, já mám takový pocit, že on prostě nechce, abychom se vzali. Ale posaďte se, já vám dám bábovku. Ale má smůlu, já se Veroniky nevzdám. Neboj, táta je hodnej. Hodnej rybář, to už jsem slyšel. Možná jsem uměla říct, že jsi taky rybář a to by doma zůstal určitě. Tak mu to řekněte. Ale teď ty přece ryby nechytáš. Malá lež neuškodí. Nebo jo. Vodu bičem. Taková ztráta času. Táta říká, že čas na rybách se prej nepočítá. Jak nepočítá? Co je to za blbost? No, že jim jako Bůh pak ty dny a hodiny, co strávili na rybách, prej odečte. Ahoj. Ahoj. Má docela prýma náladu, pojď. Dobrý den, dobrý pro vás. Děkuju, je tady a čeká. Nenecháme to na příště. Máš strach? Já nevím, nějak se dneska necítím. Tak co bude s tou večeří? A nezapomeň na ryby, jo? Ryby, pořád jenom ryby. No tak pojďte. No podívej se, co mi přines. Co? Ty mi nedáš ani k svátku, Kytku. Ale na rusky přinesím. Tak tohle je Radek, tati. Daněk, vítám vás. Kameš, těší mě. Prosím. Dáte si nějaký aperitivek? Pozvěte se. Doufám, že to pijete, tohleto. Tak špatný to není. V bance. Prosím? Že pracuju v bance. No, on myslel, že se ho chceš na to zeptat, jako víš. Mě to je jedno, tebe chci živit, ne? Tak. Takže bankéř? Ne, to ne, manažer. Obyčejný manažer. Co děláte ve volném čase?
jsem slyšel, že trošku koketujete s rybama. Tak, trochu. Jo? Kam jezdíte? Do Norska. A taky k řece. Jo, jako táta, viď? No, zrovna včera chytil krásnýho duháka. No, minulej týden. Táta, dva, že jo? A to přitom je ryby vůbec nejí. Nadej mu tam. A co s tím děláte? No, vracím je vodě. Bude rozdá. Já ryby taky nejím. Smrdí. Smrdí. Jiný mu zase vadí, že mají kosti a pořád samý námitky, výhrady, připomínky. Přitom na Vánoce potom si kapra dá každej. Jde mu tam. A co chytáte pstruhy? Já pstruhy moc nechytám. Chytám, ale občas do ruky a pak je pouštím, jako vy. To vidíš. No, ale to se nesmí. Do ruky. Pane Daňku, já chci vás a vaši ženu požádat o ruku vaší ženy, dcery Veroniky. Ta je mým nejkrásnějším celoživotním úlovkem, řečeno slovy rybáře. Co? Já souhlasím. No, ty? No, mohli jsme si to nechat až po večeři, ne? Teda, měl jsem z vás trochu strach, ale jsem rád, že se svatbou souhlasíte. Já pozor, já jsem se ještě nevyjádřil. Jste nějaký moc hrb. Rybář nikdy není uspěchaný. A už vůbec ne na ženění. Jaký máte pruty? Prupruty? Proč? Prupruty? Proč? No, nevím. Jenom tak, no. Čau, Fando. Ahoj. Se pak stavím. Dobrý den. Ahoj. Nazdar. Tak máš to připravené, jak se dělá? Jasně, vřele doporučuju na plytké vody. Perfektní na štiky, na buleny. Podívej se na to. To je nádhera, jak oni to mají vymakaný, co? No. Co je tam na to? Jsou prsačky na pstruhy, jedny si vezmem. Budou se hodit. Jasně. A ten naviják? Naviják. Má 13 ložisek, nejkvalitnější věcička, jakou tady mám. No tak podívej se na to. To je paráda, podívej se na to. Je rozkoš to držet v ruce. Úžasný. Zkusit to, jak je to lehký. Výborný, ale nepřehnali jsme to. Ale ne, prosím, že jde pro začátek. Seskočím za Frantou pro mušky a pak se vrátím. No, pojď. Tak, Fardo, mám tady mladýho. Můžeme se podívat na ty tvoje zlatý ručičky? Můžete. Jde na pstruhy mladej? Ne, to je čas, on se musí sklidnit, ale já si jich pár vezmu od tebe. Ti to dám tady do krabičky. Dvě mokrý a tři nymfy. Já mu chci jenom ukázat, jaký je to umění ta rybařina, víš? Je to hezký, no. Tak dík. Jo. Čau. Ahoj. Pojď. Tak máš to? Jasně, takže to máme. Podběrák, signalizátor, třídílný skolaminát, dvakrát, s tím budete velice spokojený, pane. Tříkomorové pouzdro na pruty, tady je kaprový prut, vlasec, naviják a kevlerový klik. Tady jsou ještě mušky od Franty, je jich tam pět. Jo. Streamery nepotřebujeme, dal bych tam, prosím tě, ještě tyhle ty splávky a je to. Můžu platit kartou? Jo. Rybařina, to je drahý špas, když to teda bereš vážně. Takový krám, za 10 000. Štve mě, že jsem to kupoval. Dělal jsi to kvůli nám, vy. Po svatbě to všechno prodám. Bohužel se ztrátou. Náhodou si na tátu udělal dojem. Jak se to pozná? Třeba tak, že to můžu zůstat až do rána. To ti dovolil? Pokrok, co? Proč si dává takovej čas na rozmyšlenou? Zkouší tě, ale nakonec řekne jo, uvidíš. Jseš mu sympatický, máma to taky říkala. Jen aby. Neboj.
zpět? Oh. Co to je? Je pět. No to vidím. A je to dole. Kdo to může být takhle brzo? To je tvůj táta. Proč to dělá? Já se z něj zblázním. Co ho to zase napadlo? Nevím. No co je? 5 hodin ráno. Ahoj, tati. Ahoj. Ty klidně spí, tebe se to netýká. Venku svítá. Ráno ryby nejlíp berou. Pane Daňku, chtěl bych se vyspat. Co jsi dělal celou noc? Rybář se spí nikdy. Spát můžeš až v hrobě. Od kdy si tykáme? No teď, jestli to nechceš. Ráďo, nezlob tátu. Já tady zatím uklidím. Nemůžu přijít později. Vyloučím. Čekám dole. Ahoj. Probuď se. Prosím tě, jsi normální, podívej se kolem sebe, jak můžeš spát. Ta nádhera, ta voda, tráva, stromy. Na. Pane Daní, tati, můžu ti říkat tati? No je to předčasný, ale prosím. Musím se ti přiznat. Je to poprvé, co jsem takhle brzo ráno venku. Musím si zvyknout. Já na tebe si musím zvyknout. Co to je? Kafe s rumem. Rum s kávou. Prosím tě, nebuď měkej. Podívej, máš záběr. Půjdem. Co mám dělat? Podlož to tak, zasekni, nahoru, dobře, no, špičku si drž nahoře, ať nezlomíš prut a přitahuj. No, neboj se, přitáhni si to pěkně. Takhle, podívej. Tak, popotáhni, dobrý. A už můžeš zase navíjet. Dobře, no, vidíš to, jak ti to jde. Denně ke břehu, víc ke břehu, pojď. No, dobrý. A jo, paráda. Podívej se na tu nádheru, člověče. Tak, vyndáme ho. Já se ho vyfotím. Ale počkej, první mu vyndej háček, a pak se můžeš bavit o takových blbostech, no. Polož prut, kapra do ruky hezky. Tak, to je co? Je ryba. No, kapříček. Čeže ty vypadáš, jak kdybys v životě nechytil rybu. Poprvé takovou. Jo, poprvé. No, opatrně, ať ho nepoškodíš. To je ono. Kde máš ten mobil, Lukáš? Já tě vyfotím. Tak. Postav se hezky proti vodě. Tak, paráda. Dobrý. A jste tam? Oba. Tady je krásně. No? Nádhera. Ani spát se mi už nechce. No vidíš to, víš, o co všechno bys přišel, kdybys ležel doma v posteli? A to ještě nevíš, co tě čeká. Počkej, já ještě vezmu na pstruhy. To je teprve paráda. Ale všechno pěkně postupně, muškaření, to je vysoká škola. A co s ním teď uděláme? Opustíme ho, ne, jdu tě malej, prosím tě, pošle tatínka. A jeď. Zítra jdeme zas? Určitě. Nedovedeš se představit, Verunko, jaký to je, když zasekneš a cítíš, že tam něco je. Neříkej, že se ti to fakt líbilo. Jasně, že ne. Musel jsem to hrát. Dělám to přece pro nás, ne? No právě. Člověk nesmí zapomínat, že rybaření je ztráta času. Přesně tak. A po svatbě budeme cestovat a užívat si.
co děláš? Brousnice. A je jich tu plno. Včera jsme tu na ně chytali. Mě nemusíš poučovat, co to je rousnice. Zahoď ji, fakt okamžitě. Proč jsi naštvaná? Já rousnice nenávidím. Já je prostě nenávidím. No tak už jsou pryč. Musela jsem je sbírat do kyblíčku jako malá. No fialovej, fuj. Ha. Nic takového po tobě nechci ani chtít nebudu. No, dobře. Slibuju. Co to máš na sobě? Kam jdeš, dítě půl pátý? Čeká na mě dole, musím frčet. Kdo? Kdo asi? No počkej, slíbil jsi, že pojedem spolu. Verunko, víš, že to přece všechno dělám jenom, aby... No jenom kvůli nám, no. Obětuješ se. Prosím tě, podívej se na sebe do zrcadla. Co to máš v té ruce? Rousnice. Dneska mu řeknu termín svatby. Natvrdo. Tak mi drž palce, jo? Ahoj. Rousnice. Tak co, pořád tě to baví? A proč si myslíš, že tu jsem? Nevím, třeba mě chceš říct něco důležitýho. Tohle je pro mě životní objev. Nová dimenze. Jsi ještě nikdy na rybách nebyl, víš? Chceš ještě slivovici? Dík. Ochu, manželství není pro rybáře. Proč mi to říkáš? Protože ženská není ráda, když jí chlap den co den mizí z baráku a je pryč od rána do večera. My s Veronikou... No, ona si potom ještě najde náhradu, víš? Začne se těšit, až vypadneš. Veronika by mě nepodvedla. A já ji taky ne. Podívej. A tohle je pro rybáře vůbec ta nejhorší varianta. Přilepila se na něj jako žvejkačka na podrážku. Přitom když si to býval bezvadný kluk. Mě neodradíš. Já si Veroniku vezmu. Jestli ti ji dám. Vážení snoubenci, obsahem mého pověření je dát vašemu rozhodnutí právní formu souhlasným a oboustranným projevem vaší vůle. Svatební hosti, prosím, povstaňte. Táži se vás, pane Radoslave Kameši, zda si chcete vzít dobrovolně za manželku zde přítomnou slečnu Veroniku Daňkovou. Ano. Děkuji. Nyní se táži vás, slečnu Veroniko Daňková, zda si chcete vzít dobrovolně za manžela zde přítomného pana Radoslava Kameše. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které právní řád České republiky ukládá pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Prosím, jmenujte se prsteny. Novomanželské pohybení. Vážení novomanželé, přeji vám do vašeho společného života mnoho štěstí, radosti a spokojenosti. Přeji vám oběma manželství plné lásky a vzájemného porozumění. Dneska byš měl na mokrý mušky, víš? Nějaký chytrý. Tak ahoj, mami. Tak ahoj. Dcera, ty se tváříš jak na pohřbu. Pro mě to je funus. Pohřbívám svý sny.
krásně, viď? Je ti dobře? Jo, děkuji, mami, pohodě. Chceš napít trošku? Ne, děkuji, dobrý. Možná, hele, víš co by si mohli poštář, jak takhle takhle podložím? Co? Už tak, abys to měla všechno. Děkuji, děkuji. Hele, začínají kroužkovat. Teď to začne. Ale je tady krásně, co? Vy? To ti to říkal, ne? Čekaj, abych mohl, ale... Chlapi! Chlapi! Nechcete pivo? Teď ne, až pak! Mami? Už je to asi tady, mami. Neblázním. Jo? Ne, neblázním. Co mám dělat? Dej. Jako pejsek, jako pejsek. Jo, počkej. Vydrž. Táto! Jindro! Už to na ní asi jde! Vidíš, že máme plně ruce práce. Ženský sakra, pořád myslí na blbiny. Pivo zrovna teď. Co mám dělat? Mami, já nevím, zavolej se. Já zavolám se. Ale počkej, kde máme mobil? No já nevím, mami, já nevím. Sedíš na něm? Cože? Já nevím, nesedíš na něm. Já jsem na něm seděla. Jo. Když já nemám brejle. Kam jsem dala brejle, prosím tě. No já jsem mě... Já mám na hlavě. Je! Prosím tě, já radši zavolám sama, jo? Jo, to budeš hodná. Jo, děkuji. Pohotovost, prosím. Rodička u Rožumberka. Zeptejte se, na který jsou straně. A na který jste straně, prosím vás? No, já nevím, kde jsme. Někde u vody, manžel chytá ryby. Kde jsme? Jindro, kde jsme? Ježišmarja, neřvi furt, já nechci pivo. Chytají ryby. Co chytají? A co chytáte? Co chytají? No, já nevím, asi pstruhy chytají. Pstruhy? No to je paráda. Hlavně už přijeďte. Řeka tady teče. Rožmer, co? Nevíte náhodou, na jaký jste straně a jaký to číslo revíru? No nevíte, no. Jak je to dobrý. No tak já to nějak udělám. No. Nejančí, nejančí. Ne, neblázní, nejančí. Pěkně si ho pohoď, kucourej ho. Pomalu si ho přitahuj k sobě. To vypadá, že je pěkné, čověče. No, krásný. Teď ti snad chápeš, proč jsme koupili pořádnej noviják, ne? No jo. Netáhej ho nad vodu. U dna pěkně. No, už jsem tady. Dokážeš stát? Jo, dokážeš. Počkej, já tě zadnu. Dobrý. Dobrý, jo, dobrý. Víš, jak se dobrý. Zastavíš, no, že? Už to dám. No tak, pánové, pojďte. Dobrý, jo. Pojďte. Dobrý den. Počkej, já jdu k tobě. Přitahuj ho. Pomalu, hezky, dobře, pojď. Pojď tady, ke mně, dobrý, mám ho. Pojď, malé, pojď, no ten je krásný, podívej se na to. Hezká ryba. Mám to? Pěkný macek, budete šťastlivec. Tady on, ale já jsem ho všechno naučil. No, nejmín 50. Přesně, co se děje? Už je to v pořádku. Pane doktore, pojďte se podívat. Papi! Na co chytáte? Na nymfu. Franta má ho zlatý ručičky. Jo, díky, to jsou mý jedovky. Máme kluka! Rovných 50! No tak dělejte! My máme kluka! Ježišmarja, Franto, no podrž to, počkej na mě, ty vole! Páni, to je macek. No, když jsem vám to říkal. Ty darebáku, jsi z mě udělal dědu.
Pane bože, dej, ať to není rybář. Tak tři příběhy jsou za námi. A já bych vám teď, jako vždy, rád vyprávěl jeden navíc. Bonusový. Jak jsem už říkal na začátku, jezdím na ryby rád. Často, pokud mi to tedy čas dovolí. A historku, kterou vám právě chci vyprávět, mám taky moc rád. Zvlášť v tomhle krásném prostředí Českého Krumlova se mi bude výborně vyprávět. Jezdím na ryby se svým kamarádem Frantou, který žije v Brně. Franta je úžasný rybář a vždycky má to nejlepší rybářské vybavení. Má ty nejlepší pruty, nejdražší navijáky, nejdražší silony a má taky hlásiče. Jemu to hlásí, odkud jede jaká ryba, jak vypadá. No, to samozřejmě rybářům nemusím vysvětlovat, to je spíš takové vysvětlení pro manželky, ale když to zabere, tak to udělá píp. A v ten moment se z každého rybáře, Frantu kocmana nevýjímaje, stane magor. Ty vole, Milo, dívej se, jak to valí, mám oseknout. Říkám, vydrž, Franto, vydrž, on popojede, otočí si rybičku, odjede, pak osekneš. To nemůžu vydržet, já tam mám patásku, Miro, tam mám jednou patásku, kam vede šňůra, Miro, kam vede šňůra, se dívám. Říkám, klesu, Franto, klesu? Já jsem to nahodil tady do ty tuňky, jak oni běvávají. Já říkám, já nevím, kam jsi to nahodil, ale vede to klesu a dívám se, a tam jelen. 14 terák. Franta je jediný rybář na světě, který chytil jelena na udici. To se ještě nikomu nikdy v životě nepovedlo. Ten jelen samozřejmě nevěděl, že kocman tam má nahozeno, ten se šel napít normálně, tak jak jeleni chodívají. No a namotal si ten silon pěkně na kopítko a vlekl mu to klesu. A Franta má nejdražší silon, jak jsem říkal, čili on mu de facto odmotal auto. Když jsme tam přijeli asi za 14 dní, já už jsem byl připraven, bodnul jsem tam cedulku, tam bylo napsáno, jelene pozor, tady chytá kocman. A ku podivu jsme chytali v naprostém klidu, asi ten jelen uměl číst. Já pevně doufám, že se vám všechny tři naše dnešní příběhy líbily a těším se příště na shledanou. Sotva jsem poprvé tu krásnou dívku spatřil, řekl jsem si, tohle se mi víckrát nestane. V té chvíli zapomněl jsem rázem, že jsou kapři. Já sice zapomněl, však za to ona ne. Procitý den se rád musím loudat a řeka byla jak stůl nehybná, až do té chvíle, než ta krásná míla přišla ke mně blíž a řekla s úsměvem to, že je porybná. A od té chvíle se s ní dennodenně vídám, vedle ní usínám i ráno procitám. Společně s ní klid řeky před pytáky hlídám, znám všechna místa i ta nejlíp ukrytá. A běda jestli, že vás někdy nachytám, pak vám to všechno i za sebe spočítám.